Před kulturním domem v Dolním Benešově se shromáždilo mnoho nadšenců pohybu. Byl to pochod určený vlastně k 70. výročí od osvobození. V pátečním svátečním dnu se návštěvníci zaregistrovali, převzali si instrukce o trase, popřípadě opravili své hůlky a vydali se na cestu. Dneska se koná první ročník majového pochodáčku, byl to pochod z Dolního Benešova do Hlučína. Cíl byl tady na laguně v Hlučíně. Událost nebyla omezena věkem. Užít si ji mohl každý, kdo tráví rád čas v přírodě. Zájem byl opravdu enormní. V tento den jste tak mohli potkat doslova procesí mířící z Dolního Benešova do Hlučína. Organizátoři si tak mohou pochvalovat zrůstající tendenci této akce. Trasy byly dvě, z Dolního Benešova až tady pod Hlučínské jezero se šlo jednou trasou, potom byla po pravém břehu byla další trasa a po levém břehu byla kratší trasa, která měla přibližně asi 6 km, ta kratší trasa. Bylo to moc pěkné, líbilo se nám to, krásné počasí, všechno vyšlo, jak má být. O, dobrý, super, trasa byla výborná. Tady po pravé straně, tam byly hodně kaluže, jinak to bylo dobrý. Šlapalo se mi dobře. Nebylo to takové náročné, pes mě táhnul, manželka byla veselá, kolega byl veselější. Nádhera, nádherné projití. Sice jsem tady poprvé, tak je to druhý ročník teprve, ale slyšel jsem samochválu, tak jsem si to vyzkoušel. Spokojení s účastí jsme, protože je vidět, že rok od roku tady ty pochody jsou ve velké oblibě obyvatel a lidi čím dál víc na tyto pochody chodí. Letos byl první ročník pochodáčku, účastnilo se 165 pochodujících nebo členů pochodu. V cíli na zúčastněné čekaly různé odměny v podobě propagačních materiálů, například film s názvem Prajzáci či film prezentující Hlučín. A počasí nám přálo, spokojení jsme, občerstvení v cíli bylo, takže všem účastníkům děkujeme, taktéž děkujeme i Dolnímu Benešovu za to, že nám pomáhalo uspořádat tento pochod. Občerstvení v cíli obstarávala restaurace Laguna. Z Hlučína a Dolního Benešova Markéta Plačková.